I remember years ago someone told me I should take caution when it comes to love. I did. Ahoj. Čau. Hele lidi, já se vás potřebuji zeptat, já jsem se teďka přestěhovala a strašně ráda zpívám. Není tady třeba možnost nějakého sboru na Dobříši? Ale sbory tu moc nejsou, jsou tu jenom takový menší a zaměřený jakoby spíš na mladší lidi, na mladší generaci. A takhle jakoby, co by to bylo nějak jakoby mezigenerační, to tu moc není teda. No tak bychom se mohli třeba domluvit a zorganizovat to tady na Dobříši, ne? Já bych třeba, mohli bychom zorganizovat ty malinký sbory, co tu jsou a dát možnost i starším lidem a lidem z různých generací se do toho zapojit a pomocí těch učitelů, co už v těch menších sborech působí, aby to dali všechno dohromady a pomohli s tím zpěvem a mohlo by to být podle mě dobrý vystoupení. To by bylo skvělé. No. Tak jo, tak my jsme se rozhodli, že bychom tohle měli jako náš projekt a třeba se nám to povede zrealizovat. A co vy